Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to bude cesta, jak jedeme na Kubu. Právě čekáme na vlak, už nám tady stojí, ale ještě není rozsvícení, takže tady sedíme na lavičce a Dominik stepuje tamhle. A těšíš se? Já se těším. No. A kufry máme tady. Doufám, že bude všechno podle plánu. No mi co nie śmieje. Tak ahoj, právě máme dneska den číslo 2 a jdeme na oběd. Je pořádný pařák a jdeme si dát něco dobrýho. Zdraví. Tady v pohodě, tady se pořád. Takže se kocháme a máme se dobře. A na vás! Guess that I should say, but I am done. Yeah, I'm done letting go of all my heavy load. I waited for the moment to unfold. Nobody's gonna make and take it as I go.